Ahoj, já vás zdravím takhle z procházky u nového videa, akorát jdu na kávičku se trošku zahřát. Dneska aspoň svítí sluníčko, tak máme krásně. Potom ve 4 zase jedu s malou na to plavání, na tu druhou lekci a tak. Já už jsem doma a teďka jdu udělat oběd. Mám ještě v ledničce kuřecí prsa chlazený, tak udělám kuřecí prsa na nudličky s takovou parmezánovou omáčkou. A hledala jsem nějaký těstoviny k tomu a nejlepší mi asi přišly špagety, takže k tomu dělám špagety. A už se na to moc těším. Ahoj, dneska už máme sobotu. Mně se teda vůbec nikam nechtělo ráno. Ale teďka nakonec jedu do oby. Chtěla jsem jenom nějaký bylinky. Po 155. doufám, že mi zase chcípnou. Ale teďka, jak vidíme, jak je krásně, venku je 8 stupňů, úplně jarní počasí, svítí sluníčko, tak přemýšlím, že se půjdeme i někam projít. Načerpat trošku toho vitamínu D, protože já úplně nemám ráda takový to pořád šero a tak tohle je úplně nabíječka. Takže super. Tak jo, tak my jedem. Tak tady jsem se u Hornbachu zastavila do metáče pro kafe a croissant. Na svačinku si dám, protože už jsem po obědě, jsem obědovala doma, jsme měli dneska špagety. A teďka nám najdu nějakou tu procházku. Tak nakonec jsem jela na Švihov, tady už jsem byla, teď jsem tady po třetí. Tak se projdem tady s malou. Karavanisty tady mají i Štělplac. Hned tady vlastně před hradem za tou budovou je hned hrad. Dneska už máme pondělí. Já jedu teďka akorát k nám do kanceláře. Musím tam něco udělat. Jedu tam na nějaký 2 až 3 hoďky. No a pak nevím, co budu dělat. Se budeme někam projít. Jo, pojedeme rovnou domů. Takový prostě obyčejný dny.
já už jsem doma. Nakonec jsme se nějak procházet extra nikde nebyli. Byli jsme jenom půl hodinky. Trošku, já jsem pak jela domů, protože fakt mi není dobře, něco na mě prostě asi leze. Mám hlad, musím si ještě vymyslet něco na oběd. Ze včera mi tady zbyla rýže, tak si k ní asi udělám jenom volský oko a něco, nevím. A tím pádem bych tady asi teda to video ukončila, protože já nebudu už asi dělat nic zajímavého. Budu si takhle lehnout, jestli mi to malinká dovolí. Tak jo, tak se mějte hezky a čau.